Vážení přátelé konzervativních novin, zdravím vás z pozatýnského chrámu, kousek od sochy Panny Marie, která, jak pevně věřím, již brzy bude stát na Staroměstském náměstí jako vrchol Mariánského sloupu. Nacházíme se v době, která není dobrá. Připomíná mi to, když jsem to nezažil, 30. léta minulého století, kdy byla světová krize. Já jsem přesvědčen, že my tuto krizi přistojíme v dobrém a naopak se z této krize můžeme poučit. Já jako zastupitel města Prahy a jako bývalý radní kultury a cestovního ruchu se chci dnes zaměřit na cestovní ruch, protože jak většina z vás moc dobře ví, tak Praha poslední roky bývala přilidněná. Naopak, když se podíváte dnes za mě, tak jsem zde sám. Co to znamená? Že cestovní ruch je v krizi a s cestovním ruchem je v krizi i kompletně celý průmysl kolem cestovního ruchu. A v Praze je na ní navázáno víc než 100 000 lidí. Bylo by dobré, kdyby jsme si to uvědomili, až tato neblahá situace pomine. Abychom vy, kdo v Praze nebydlíte, jste s radostí navštěvovali naše hlavní město, jeho krásy, a naopak vy Pražané jste navštěvovali ostatní kraje, krásná místa naší krásné země, na která můžeme být pyšná již po staletí. Bude to určitě věc důležitá, protože jestli něco nám pomůže, tak je to vzájemná pomoc, sounáležitost lidí, kteří v krizové době jsou si blízko. A tak já vás prosím a vyzývám, abyste takto přemýšleli, abyste i teď, když jste možná doma, už uvažovali o tom, co bude poté, až tato doba skončí. A já pevně věřím, že jako český národ, jako zodpovědní lidé, toto ustojíme a budeme odpovědní a naopak budoucnost budeme pozitivní. Hezký den.